Dnes si probereme teoretickou část měření tvrdosti, a tedy druhy měření tvrdosti, jaké se používají, a nějaké zákonitosti a podmínky při měření jednotlivých druhů tvrdosti. Takže co to vůbec tvrdost je? Tvrdost je nějaká mechanická vlastnost materiálu, která se vyjadřuje tím, jak velký odpor klade ten měřený materiál proti vnikání cizího tělesa. Tedy, když to řeknu jiným způsobem, těleso je tím tvrdší, čím méně dovolí nějakému vnějšímu cizímu tělesu vytvořit nějaký otisk do jeho materiálu. Máme statické a dynamické zkoušky tvrdosti. Ty statické jsou Brinellova, Rockwellova a Vickersova zkouška tvrdosti. Dynamická zkouška tvrdosti jsou dvě, Poldi kladívko a odrazová metoda dle Leba. Takže to máme statické a dynamické zkoušky. My si dnes probereme v té teoretické části a pak si dále prakticky ukážeme měření tvrdosti. My si dnes probereme Brinellovu a Vickersovu tvrdost. Tvrdost dle Brinella se značí HB, tedy Hard Brinell, tvrdost dle Brinella, a je to zkouška tvrdosti, kdy my vtláčíme ocelovou kuličku nebo stvrdokovou kuličku pomocí nějakého pákového mechanismu, kdy kulička je umístěna v tomto držáku do tohoto měřeného materiálu. Ten měřený materiál je na nějaké velmi pevné, tvrdé podložce, aby neovlivňovala tato podložka hodnoty získané při měření. Takže vidíme tady nějaké dvě zakotované hodnoty. Velké D je průměr té kuličky, kterou vtiskujeme do materiálu, a malé D hodnota je průměr vtisku, který se vytvoří v tom zkoušeném materiálu. Takže my jedinou věc, kterou vlastně měříme po uskutečnění měření, je hodnota malé D, tedy průměr toho vtisku, který vznikne v tom měřeném materiále. Tak, podstata zkoušky Brinellovy je, že vtlačujeme tu právě ocelovou kuličku nebo kuličku z tvrdokovu o nějakém průměru velké D do toho daného měřeného materiálu. Tvrdost se vyjadřuje poměrem zatížení k ploše, to je vlastně vychází z toho vzorec pro výpočet té Brinellovy tvrdosti, a jen vlastně rozdělení těch daných kuliček buď z tvrdokovu nebo ocelových kalených. Ocelová kulička se používá pro tvrdosti dle Brinella do nějakých 450 HB a z tvrdokovu se používá do 650. Takže ten tvrdokov se používá pro tvrdší materiály. Hodnoty tvrdosti získané použitím ocelové kuličky anebo té z tvrdokovu se liší až někdy nad 350 HB. Takže do těch 350 HB je tvrdost, ať už použijeme ten materiál nebo ten materiál kuličky, stejný. Když se tvrdost měřené součásti zvyšuje až nad 350 HB, tak tam už právě záleží, jestli použiju onu tvrdokov anebo ocelovou kuličku. Jak to vlastně vypadá? To, co my vtlačíme do toho zkoušeného materiálu, odděláme kuličku a ten vtisk vypadá takto. Tak to vypadá ten vtisk a my právě musíme získat hodnotu průměru. Ale ten vtisk není vždycky přesně kruhový, ale může být oválný nebo bývá většinou oválný, a proto my musíme měřit dva průměry vtisku, to jest jeden a otočeno o 90 stupňů druhý tímto způsobem. Takže my dostáváme hodnotu D1, D2 a je to z důvodu toho, aby jsme zvýšili přesnost celého měření toho průměru a dalšího výpočtu průměru vtisku a Brinellovy tvrdosti. Zde vidíme tu kuličku zatěžující sílu. Kulička má průměr D, velké D, a je jasné, že asi tato hodnota se nemění. Jediné, co se mění, je právě tato hodnota malé D. Dříve se používalo na starších Brinellových i Vickersových tvrdoměrů, se používalo takovéhoto srovnávacího měřítka, které my jsme přidělali, přisunuli
k tomu vtisku a on měl nějakou stupnici, která byla, řekněme, velmi citlivá. Většinou to bylo na desetiny milimetru a odečítali jsme pomocí této stupnice ten průměr vtisku. Pak jsme stupnici otočili o 90 stupňů a změřili jsme hodnotu D2. S té potom jednoduchým aritmetickým průměrem D1 plus D2 děleno dvěma jsme vypočetli výslednou hodnotu D. No a když právě získáme průměrnou hodnotu D, tady vidíme D1, D2, dostaneme z těchto dvou hodnot aritmetický průměr, tak získáme výsledný průměr vtisku v materiálu, tady toto D. A vzorec pro zjištění tvrdosti není nijak obtížný. Jde o to, jak jsme již řekli, o podělení síly a plochy a ještě do toho promlouvá právě hodnota krát 1 lomeno gravitační zrychlení, takže to je nějaká konstanta, která se promítá v tom vzorci vždy. Jediné, co je proměnné, tak je síla, ta je buď normalizovaná, anebo může být odlišná od této normalizované hodnoty, a potom právě plocha vtisku, která se vytvoří v tom daném materiálu. Takže toto S, máme plocha vtisku, je to hodnota v milimetrech čtverečních a je to tady tato část kůlové plochy, která se vytvořila, vlastně tato jamka, která se vytvořila v tom materiálu, tak my chceme zjistit její plochu. Ta plocha se vypočítá pomocí tady tohoto vzorce. Ten si určitě nemusíme pamatovat na paměť, najdeme ho kdekoliv, v knihách, na internetu nebo v tady této prezentaci. A je to vzorec, který se odvodil právě pro tady tento, pro tuto kulovou plochu. Je to Rudolfovo číslo pi krát průměr kuličky krát závorka a v té závorce je právě zase opět průměr té kuličky minus odmocnina a pod tou odmocninou je průměr kuličky na druhou minus průměr vtisku na druhou a to celé lomeno dvěma. Když dosadíme všechny hodnoty v milimetrech, ať už toto D anebo malé D, dostáváme S. S dosadíme zde. Musíme také zjistit tu velikost té síly, kterou jsme použili pro vytvoření toho vtisku a krát 1 lomeno 9,81 dostáváme hodnotu HB. Takže takto se vypočte Brinellova tvrdost. Jak jsme již řekli, tak je důležitý nějaký zápis toho výsledku a nějaká základní zkouška se klasifikuje ta, která má hodnoty. Průměr kuličky je 10 mm, zatěžující maximální síla je 29 430 N a když se to někdy i vyjadřuje v jiné jednotce než v newtonech, tak je to v kilopondech a je to hodnota těch 29 430 je hodnota 3000 kilopondů. Převod mezi těmito dvěma čísly se uskutečňuje právě pomocí malého g, tedy 9,81 a ta číselná hodnota u těch kilopondů je vždy menší než u těch newtonů. Tedy převod je 29 430 děleno 9,81 a dostáváme těch 3000 kilopondů. No a ještě je také důležitá hodnota, tu si nemůžeme vlastně vymyslet nebo u té zkoušky si vytvořit, jakou chceme, a to hodnota doba zatížení, kdy působí tato síla na kuličku, tedy na měřené těleso. Je to 10 až 15 vteřin, v této toleranci se musíme nacházet a kdybychom tu 29 430 sílu vytvořili sekundu anebo dvě minuty, tak nám vyjde prostě průměry vtisku jiné než takové, jaké by měly být. Takže doba, po kterou vytváříme tuto sílu, je 10 až 15 vteřin, tedy pro tuto zkoušku potřebujeme také stopky. Při těchto podmínkách se tvrdost zapisuje velmi jednoduše, takže když my máme tyto základní podmínky, tak se zapíše hodnota zjištěná 130 HB. Když vidíme tento zápis, tak víme, že byly použity tyto tři základní veličiny pro tuto zkoušku. Když vidíme jiný zápis, tak ten můžeme také najít a vyskytuje se, nebo my můžeme vlastně při našem měření vytvořit. Ale to je takový, že vždy průměr kuličky v milimetrech, zatížení v newtonech, nebo tam můžou být někdy kilopondy, a doba působení. Tedy ten zápis toho výsledku bude vypadat tímto způsobem.
kde 150 je výsledná tvrdost, tu jsme vypočítali, z F lomeno S krát 1 lomeno G. 5 je průměr kuličky v milimetrech. 5396 jsou newtony, kterými my vlastně zatížíme tu kuličku. A 25 sekund je doba zatížení. Vidíme, že 25 sekund je odlišný od tady těchto 10 až 15. A tady jsem chtěl upozornit na to, že když dovoluje nějaká interní norma řekněme někde v továrně, kde se měří ta tvrdost a oni tam mají tu normu takovou, že chcou měřit právě delší dobu, ať už z nějakých technologických důvodů, tak může se toto dít. Jinak by mělo být těch 10 až 15 vteřin. Důležitá věc jsou podmínky zkoušky. Tyto podmínky zkoušky jsou důležité pro opakovatelnost výsledku a jeho přesnost. Tedy my si řekneme nějaké podmínky, které jsou při průběhu té nebo chystání té zkoušky důležité. Samozřejmě tvrdost je závislá na teplotě. Sice velmi, velmi malým způsobem, ale je. Takže my bychom v té laboratoři a ten vzorek a to měřidlo měli mít, řekněme, vytemperované na teplotu 10 až 35 stupňů a když nám jde o arbitrážní podmínky, to je kontrolní, tak 23 plus minus 5 stupňů. Takže taková ta teplota by se měla nacházet jak na měřící součásti, tak na měřící technice, tak v okolí. Při zkoušce musí být použito zkušební zatížení, které odpovídá zkoušenému materiálu a velikosti kuličky, která bude vtláčena. No a toto zkušební zatížení, nebo tato síla, musí být taková, aby průměr vtisku, který vytvoříme do toho materiálu, tedy to malé d, bylo v rozmezí těchto hodnot. Takže 0,24 až 0,6 toho velkého d. Takže my vezmeme si materiál, nějaká kulička, nějaké zatížení a pak změříme hodnotu malé d. A když tato malé d se bude nacházet v tomto intervalu, tak je to v pořádku. Když bude větší nebo menší, tak právě musíme upravit to zkušební zatížení, aby jsme se dostali vždy do tady té nějaké tolerance. Uvedu příklad, když budeme mít hodnotu vtisku 0,5 mm a velké D bude 1 mm, tak v tomto případě můžeme zkušební zatížení ponechat, protože hodnota bude 0,5 D, což se nachází mezi touto a touto hodnotou, takže to je v pořádku. Takže nemůžu si to zatížení nechat jakékoliv, musím ho mít takové, aby mi průměr vtisku vyšel v této toleranci. Vzorek musí být přes zkouškou položen na velmi pevnou, nevibrující se, nepohybující se plochu, která nebude ovlivňovat ty naměřené hodnoty. Vnikající tělisko se zatlačuje do povrchu vždy kolmo, nesmí to být pod nějakým úhlem, a doba od začátku zatěžování do dosažení zkušební síly, takže kdy já od nuly síla do vytvoření těch 29 430 při těch základních podmínkách nesmí být menší než 2 sekundy a delší než 8 vteřin. Takže já to tam nemůžu vytvářet z nuly pomocí pákového mechanismu, který má nějaký doraz právě na těch většinou na těch 29 430 N. Nemůžu si to vytvářet libovolně. Musí to trvat od 2 do 8 vteřin. Zase by to ovlivnilo velikost toho vtisku. Doba působení zkušební síly, jak jsme již řekli, je 10 až 15 vteřin a pro některé materiály může být použit čas ještě z toleranci plus minus 2 vteřiny. Jsou to zase nějaké interní normy, těmi se nebudeme zabývat. Tady máme graf právě toho nájezdu zatížení. Vidíme 2 až 8 vteřiny je tento interval. Dostali jsme se z nuly na plné zatížení, takže tady bychom měli při základní zkoušce 29 430. No a toto zatížení maximální my ponecháme 10 až 15 vteřin a pak zhruba stejným způsobem, jako jsme navyšovali tu sílu, tak dojdeme až k nulové hodnotě síly. Vzdálenost, pozor, důležité je také, že my nesmíme si měřit jakoukoliv součástku, co se týká jejího průměru a velikosti.
je jasné, že když ta součástka by měla velmi malou, řekněme, plochu vrchní a měla by i malou tloušťku, že by to zase ovlivnilo průměr toho vtisku a proto vzdálenost středu vtisku od okraje vzorku musí být nejméně 2,5x násobek toho vtisku malé D. Takže okraj té součásti a střed toho vtisku musí být minimálně 2,5x hodnota větší než 2,5x D. A to platí pro ocel, litinu, měď a její slitiny. A minimálně to musí být 3x násobek průměr vtisku při zkoušení lehkých kovů, jako je olovo, cín a jejich slitin. Takže vzdálenost středu vtisku a okraje materiálu musí být minimálně 2,5x větší, než je průměr malého D. Vzdálenost, pozor, to jsme se bavili o jednom vtisku a okraji toho materiálu, který my zkoušíme, ale my na tom materiálu můžeme i vytvořit více vtisků. Nemusí to být jeden vždy samozřejmě. A proto vzdálenost středu dvou sousedních vtisků na jednom materiálu musí být nejméně 4x průměru vtisku, zase bavíme se o oceli, litiny, měď a jejich slitiny, a minimálně 6x průměru vtisku při zkoušení lehkých kovů, jako je olovo, cín a jejich slitin. Jak jsme již řekli, tak po té zkoušce uvolníme zatížení, odděláme měřící aparát a pomocí nějaké optické hlavy si změříme dva průměry na sebe kolmé. Jak vypadají Brinellovy tvrdoměry, tak tady vidíme nějakou řadu těchto tvrdoměrů. Zde máme podložku, na kterou pokládáme měřenou součástku. Tady máme šroubový mechanismus, kterým si vlastně potahujeme směrem nahoru nebo dolů tu měřící plošku. A zde máme kuličku, kterou vtláčíme do materiálu. Na displejích vidíme nějaký obraz v detailu toho vtisku a po otočení nějaké měřící hlavy a ze stupnicí odečteme délkový rozměr vtisku. Tady tento a tady tento. Ještě na závěr Brinellovy tvrdosti si řekneme použití této zkoušky a to je takové, že Brinellova tvrdost se nepoužívá pro měření velmi tvrdých kalených materiálů. To jest, zkouška je vhodná spíše pro měkké heterogenní materiály, neželezné kovy, šedá litina a podobně. Zkoušky používáme na běžné polotovary, ale ne právě pro velmi tvrdé a kalené oceli. Tam ta ocelová kulička nebo ten tvrdokov nestačí, dochází k deformaci, měření bylo nepřesné, proto se používá do maximálně nějakých hodnot 650 HB a více určitě ne. Tak, toto by byla Brinellova tvrdost a my přejdeme, co se týká té teoretické části, na Vickersovu tvrdost. Je to velmi obdobná zkouška, jen s použitím jiných sil a jiného vtiskujícího se těliska. Tvrdost podle Vickerse je zase vyjádřena pomocí nějaké plochy. Teď nám nejde vlastně o, neměříme plochu, ale měříme úhlo příčky vtisku, který se vytvořil v tom daném materiálu. Takže jednička je je to čtyřboký jehlán s vrcholovým úhlem 136 stupňů a ten my zase nějakou danou silou vtiskujeme do materiálu. Po odlehčení a odsunutí tohoto čtyřbokého jehlanu my vidíme v materiálu takovýto vtisk a zase pomocí nějaké stupnice délkového měřidla velmi jemného, zjišťujeme dvě hodnoty úhlopříček, které se nacházejí v tom vtisku. Nemusí to být vždycky čtverec, bývá tam vytvořen i obdélník, takže U1, U2 nemusí být stejné hodnoty, proto se také měří dvě navzájem kolmé hodnoty. Jak vypadá Vickersův tvrdoměr? Ty starší provedení vypadaly takto, kde my jsme právě touto pákou vytvářeli zkušební sílu, která působila zde na zkušební tělisko, na ten čtyřboký jehlán. Na tuto destičku jsme položili měřenou součástku zde a potom pomocí optické hlavy jsme zjišťovali, to byl pohled do té optické hlavy, vypadal takto a my pomocí tady této stupnice jsme odečítali ten délkový rozměr. My jsme věděli, že vzdálenost odsud sem je 0,1 mm.
Takže jsme si najeli jedním koncem na hranu nebo na roh toho vtisku a věděli jsme, že toto je 0,1, 0,2 a pak tam bylo ještě drobnější odečítání. Takže toto bude 0,2 mm a ještě nějaká hodnota, kterou jsme odečetli pomocí Nonia. Dnešní výkresové tvrdoměry vypadají obdobně jako ty Brinellovy. Jde vždy o nějaký digitální výstup pomocí nějakého displeje, tam si odměříme tu hodnotu pomocí nějakých zaměřovacích bodů, které my zaměříme na jeden roh, na druhý roh, software nám vypočte délkovou hodnotu. Samozřejmě vždy je tvrdost vyjádřena číselně, tedy musíme vypočítat a my výkresovou tvrdost značíme HV, tedy hard výkres. HV se vypočítá úplně stejně jako Brinellova tvrdost, tedy F lomeno S, tedy zatěžující síla, lomeno plocha, která je vytvořena pomocí toho čtyřbokého jehlanu, tedy my si změříme úhlopříčky a z nich potom vypočítáme tu plochu vtisku. Takže takovou to střížku my právě vypočítáme její plochu. A tu plochu vypočítáme pomocí dvou úhlopříček, tady této a tady této, dvě navzájem kolme. Když dostaneme úhlopříčky, tak z nich vypočítáme aritmetický průměr. Ten aritmetický průměr je jasný, U1 plus U2 lomeno dvěma. No a chceme plochu a tu plochu vypočítáme pomocí výsledné úhlopříčky z toho aritmetického průměru, tedy tato hodnota, na druhou lomeno 2 krát kosinus 22 stupňů. Takže tady tímto způsobem my vypočítáme plochu toho vtisku do toho materiálu, dosadíme S sem, jak jsme již řekli, zatěžující síla, krát 1 lomeno G a výsledná hodnota je HV, tedy výkresová tvrdost. Jenom připomenu, že síla F je v newtonech a jednotlivé úhlopříčky jsou v milimetrech a výsledná plocha je v milimetrech čtverečních. Při provádění zkoušky jsou důležité podmínky, při kterých je měření prováděno a ty ovlivňují přesnost celého měření. Tyto podmínky jsou úplně zcela totožné jako u předešlé Brinellovy tvrdosti, tedy teplota, očištěný vzorek na rovné ploše, vnikající tělísko musí se zatlačovat do vzorku bez nějakých otřesů a chvění, doba vlastně nájezdu na tu maximální sílu 2 až 8 vteřiny, a doba působení i té maximální síly je 10 až 15 vteřin. Takže totožné parametry jako u Brinellovy tvrdosti platí i pro výkrese. Zde máme ten samý graf nájezdu té síly, takže toto už jsme řekli. Tady není vůbec co zmiňovat jiného, nového. A platí i právě ty násobky jednak průměru nebo střed vtisku od okraje materiálu anebo středy dvou vtisků musí být taky od sebe buď 3násobek velikosti úhlopříčky nebo 6násobek. Důležité je taky zmínit, jak u Brinellovy, tak u výkresové tvrdosti, že ty jednotlivé vtisky se nesmí od sebe lišit o více než 5% ze střední hodnoty. Takže já si vypočítám z těch dvou hodnot průměrnou, z ní vypočtu 1% a pak porovnávám, jestli ty hodnoty D1, D2 jsou o více než 5% od té střední hodnoty, od té průměrné, odlišné nebo ne. V případě, že jsou o nějakých 6-7% odlišné, tak musíme provádět měření znovu. Máme tam nějakou chybu, která nám ovlivňuje přesnost. Vnikající tělísko je, jak jsme ji řekli, čtyřboký jehlan, který je z diamantu, má vrcholový úhel 136 stupňů, je tam nějaká tolerance na výrobu plus minus 0,5 stupně a hodnota tvrdosti je na velikosti zatížení nezávislá, takže je to vždycky poměr toho F lomeno S krát konstanta 1 lomeno G, tedy gravitační zrychlení. Tak, důležité jsou také základní parametry pro tu zkoušku. Zase jde o sílu, která je tady nepoměrně menší než u Brinella. Je to jenom 294 N, což odpovídá hodnotě 30 kilopondů. 294 děleno 9,81 dostáváme zaokrouhleně 30 kilopondů. No a tato síla působí 10 až 15 vteřin a když použijeme tyto dva parametry,
tak se tvrdost dle výkrese zapíše takto. Vždycky před to HV, tedy hard výkres, zapisuje hodnota, kterou vypočteme. Při jiných parametrech té zkoušky musíme provést jiný zápis, a tedy zase hierarchicky v tom pořadí zatížení v newtonech nebo v kilopondech, někdy se uvádí v newtonech, někdy v těch kilopondech, a potom doba působení. Takže my jsme zjistili hodnotu 275, tvrdost, dle výkrese, 15, a čeho to bude? To bude těch kilopondů, to nebude určitě newtonů, je to kilopondů, a působilo to 11 vteřin. Jakou má jednotku tvrdost? Tady toto HV má výslednou hodnotu 275, ale jednotku žádnou. Je to bezrozměrná veličina. Za to HV se uvede jen vlastně parametry, které specifikují technické parametry té zkoušky, tedy síla a čas působení. Zde máme zase jako kdyby detail toho jehlanu, kde je 136 stupňů, takže je to vrcholový úhel u toho jehlanu, a tady máme znázorněný průměr vtisku, kde my měříme U1, U2 a pomocí vzorce, kterého jsme si již ukazovali, vypočteme celou tuto plochu, a samozřejmě musíme brát to, že tato rovina zde a tato tohoto vrcholu je v jiné úrovni, takže jde o tady tento tvar a my počítáme plochu právě tady této celé střížky. A tím bych ukončil teoretické znalosti Brynolovy a výkresové tvrdosti a příště budeme probírat Poldi kladívko Rockwellovu tvrdost, kterou si pak ukážeme i pomocí praktického měření.